Aspoň káva 99 a ne pokus o prezidentský puč, už delší dobu se nám tady stávající pap, teda prezident Petr Pavel alias Pávek, snaží ohýbat základní zákon naší republiky, tedy ústavu. Začal hned po volbách vydíráním představitele vítězné strany a představitele koalice s mandáty přesahujícími potřebnou 101, že jej jmenuje až v okamžiku, kdy zveřejní způsob, kterým se zbaví svého střetu zájmů. A to i navzdory tomu, že on osobně byl o tomto provedení předem informován. V okamžiku, kdy Andrej Babiš popsal, jak to bude řešit, si zahrál na postivého, neb bývalý rozvědčík to ani jinak neumí a premiéra jmenoval. Pak požadoval předložit návrh vládního prohlášení a když mu bylo vyhověno, ačkoliv na to vůbec nemá nárok, začal to prohlášení kritizovat, že tam není nic o Ukrajině a dalších zahraničních závazcích. Patrně mu uniklo, že to vládní prohlášení je směřováno dovnitř České republiky a že vláda České republiky chce být vládou právě České republiky, nikoli Ukrajiny. A že chce vládnout suverénnímu státu a ne vaselovi jakési von Leyno z Brusele. No a další útok na vládu a ústavu nastal v okamžiku, kdy odmítli jmenovat ministrem Filipa Turka. O Turka, jehož jméno zajistilo motoristům místo v parlamentu a tím i ve vládě. Prý kvůli jakýmsi SMS-kám a vyjádřením na sociálních sítích v době před 20 roky. Aniž by si připustil, že jednak nebylo nic z toho prokázáno a že naopak prokázáno bylo a je, že právě pap schvaloval neoprávněný vstup vojsk Varšavské smlouvy na území tehdejšího Československa. A také to, že byl cvičen na záškodníka v zemích NATO, kterému pouze plyšákový převrat znemožnil školení dokončit. Přitom naše ústava hovoří naprosto jasně, článek 68 ústavy, 2. Předsedu vlády jmenuje prezident republiky a na jeho návrh jmenuje ostatní členy vlády a pověřuje je řízením ministerstev nebo jiných úřadů. Nikde není psáno, že ministry jmenuje prezident. Vždy a jen předseda vlády. No, ústava hovoří i o situacích, kdy ministr nemůže být jmenován ze závažných důvodů, ale žádný takový důvod u Filipa Turka prostě neexistuje. Jedná se pouze o to, že některým médiím a některým lidem se Turek nelíbí. Předseda motoristů Petr Macinka zahájil svou misi na zaminy velice razantně. Odkázal do patřičných mezí vyslance protektora z Ukrajiny Zvarycha, jel na Ukrajinu, kde vysvětlil, že u nás je vláda česká a neukrajinská. Načež prezident rychle zajel za prezidentem Ukrajiny Zelenským, prý vyžehlit vztahy s naší republikou a při té příležitosti tam slíbil dodat, čili darovat 4 letadla L-159. Bez konzultace s vládou. Vláda to pochopitelně zamítla. A zamítla to i s odvoláním na vládu Petra Fialy, kdy tehdejší ministryně obrany Černochová podobný požadavek do vlády ani nepředložila. Prostě letadla potřebujeme a jejich počet je pro naše potřeby hraniční. Přesto se prezident a spolu s ním i náčelník generálního štábu naší armády pustili do vlády, že je to vláda sobecká a že ty 4 letadla nepotřebujeme. 4 letadla z 12, která ještě máme. A opět se tím staví proti svým pravomocem, protože o případném prodeji, nikoli daru, rozhoduje jen na pouze vláda a protože prezident si usurpuje stále více pravomocí, než mu náleží, ve skutečnosti je jeho funkce pouze ceremoniální, rozhodl se ministr Macinka k odvážnému kroku. Napsal loutkovodiči Kolářovi SMSky, ve kterých ji upozornil na skutečnost, že pokud se bude prezident stále chovat tak, jak se chová, tedy pokud bude porušovat ústavu, bude muset ministerstvo zahraničí reagovat odpovídajícím způsobem. Očekával přitom, že Kolář bude prezidenta nějak usměrňovat. Ten místo toho soukromou korespondenci předložil prezidentovi. No a prezident se strachy podělal, tuhle korespondenci protizákonně zveřejnil a označil ji za vydírání. Je pravda, že korespondence s Kolářem byla poněkud méně diplomatická, ale byla to korespondence s jakýmsi úředníčkem na Hradě. Prezident vydal tiskové prohlášení, tedy spíše přečetl, co mu někdo napsal, nepřipustil žádné dotazy a utekl na zahraniční dovolenou. Naopak tisková konference ministra Macinky byl vedena v klidu a s úsměvem, tedy s absolutním nadhledem.
Samozřejmě, že odpůrci vlády hned začali křičet něco o odvolávání ministra, na schůzi parlamentu to požadují po premiérovi a na sítích z nich padají různé výkaly. Přitom si vůbec nepřipouští, že počátkem všeho je pošlapávání ústavy právě tím prezidentem. Ministr slíbil prezidentovi, že bude podnikat příslušné kroky, které jej budou hodně omezovat. Vláda zrušila jmenování nových velvyslanců, které spolu s prezidentem najmenovala vláda předchozí na dobu, kdy už z té vlády je vláda bývalá. A dnes má Macinka jednání v Bruselu s tajemníkem NATO, kde mu chce oznámit, že na červnové zasedání rady nepojede prezident, ale předseda vlády, protože od prezidenta se nedá očekávat, že by prosazoval politiku stávající vlády. Doufám, že pokus o prezidentský puč bude úspěšně potlačen. Prvním krokem tímto směrem už bylo plánované snížení výdajů prezidentské kanceláře pro tento rok. A také je tu další šance na uklidnění prezidenta v tom, že veškeré zahraniční cesty schvaluje výhradně ministerstvo zahraničí a i tady se lecos naznačuje, takže pojďme si dát kávu a vyčkat.